žádný důkaz o jakékoliv spojitosti s kýmkoliv z obviněných. A poprvé přiznal, že vlastně netuší, zda s nimi mají souvislost. To znamená, tady jsou skutečně splétány jednotlivé příběhy a je z nich konstruována kauza, která má závažné politické a ústavní dopady. Já chci také říci, že ten postup státního zastupitelství je velmi podivný. Oni ve chvíli, když věděli, že pošlou do sněmovny žádost o vydání, tak na můj podnět a pod mým tlakem mě poslali předvolání k podání vysvětlení, aby ho poté změnili ve výslech svědka. Ale pozor, aniž dnes umožnili advokátům obviněných klást mi dotazy. Přerušili můj výslech po úvodním slovu a znemožnili kladení dotazů. To je velmi nestandardní postup. A jenom potvrzuje to, že toto šetření, které mimochodem není vedeno policií, ale přímo vrchním státním zástupcem, tak jenom potvrzuje vysokou nestandardnost postupu státního zastupitelství. Chci také říci, že považuji tyto manévry za velmi znepokojující, přestože dnes bylo oznámeno, že toto mé úvodní vystoupení je bráno jako ztráta důvodu ke koluzní vazbě těch obviněných, že je uměle nafukován seznam vyslýchaných svědků. Stane se, že někdy je celý vyslýchací den, jako toto pondělí, zrušen a advokáti obviněných se to doví 30 minut předtím. To znamená, jsou vytvářeny předpoklady pro umělé natahování celé kauzy. Včetně toho, že tedy sněmovna bude rozhodovat o mém vydání. A vše nasvědčuje tomu, že chtějí držet pod tlakem všechny obviněné co nejdéle ve vazbě. Vazba naprosto postrádá smysl, jako takzvaná koluzní, je to evidentně nátlaková vazba. A já chci říct jedno. Ta vazba všem obviněným zničila jejich společenský statut. Každým dnem a týdnem je ničí i existenčně. Chci připomenout, že všichni obvinění jsou živitelé rodin. Na všech obviněných jsou závislé nezletilé nebo závislé osoby. A chci také připomenout jednu věc, že u některých obviněných je známý fakt i policii, že mají závažné zdravotní problémy. A pod fyzickými a psychickými strázněmi déle trvající vazby se jim můžou tyto zdravotní problémy velmi závažným způsobem zkomplikovat. Já chci říct jednoznačně, pokud se to v těchto případech obviněných stane, činím vrchního státního zástupce Ivo Ištvána osobně zodpovědným z toho, že poté, co jim zničil společenské postavení, poté, co je trvající vazbou ničí existenčně, tak pokud je začne ničit i zdravotně, tak to už bude překročeno Rubikon. Pane poslanče, se obhájit? Prosím? Jestli jsi měl dost prostoru se obhájit. Znovu opakuji, já jsem jednoznačně řekl, že se necítím vinen v žádném případě z korupce. Vyjádřil jsem podiv nad tím, že standardní politické jednání a vyjednávání je najednou po 20 letech perzekováno na základě názoru úzké skupiny orgánů činných trestním řízení. Vyjádřil jsem podiv nad tím, že věci, které jsou standardní při rozdělování politických pozic, je součástí politiky nejenom u nás, ale kdekoliv v demokratických zemí. Jednoznačně také chci říci, že nikdy nebyla uzavřena žádná dohoda o tom, že tři poslanci za to, že odstoupí, dostanou nějaké pozice. To jsou všechno prostě absurdní konstrukce státního zastupitelství, které 3/4 roku poslouchalo mé nejbližší okolí a z toho nyní plete jakési podivné konstrukce. Znovu chci připomenout, že i pan Ištván včera přiznal, že je to právní konstrukce. Pane poslanče, jste připraven požádat sněmovnu o své vydání v tom případě? Opakujte, politický proces. Já jsem k tomu řekl své jasné stanovisko. Já nevidím jeden jediný důvod, proč bych to měl orgánům činným trestním řízení usnadňovat. Já jsem stíhán za své politické kroky, ne za nějakou kriminální činnost. A to je podstata imunity. A navíc i to odhalování s přerušením mého výslechu, to je opět manévr. Oni přece mě nevyslýchali tak dlouho, dokud jsem si to nevykřičil, prostě protože čekali, jestli náhodou se sněmovna nerozpustí. I teď to přerušili a čekají, jestli náhodou příští týden se sněmovna nerozpustí. To jsou všechno s prominutím larifáry, že tvrdí, že to nemá žádnou souvislost. Zapomně, samozřejmě, že má. Proč tak ale zapadlo vás několik? Kdo zatím stojí podle vašeho názoru? Já nechci rozvíjet teď konspirační teorie, to je spíše dotaz na státní zástupce. Ano, už musím. Tak, promiňte. Musíme. Děkuji. Děkuji.